lepítko, helma a přilepíme kamerku, aby jsme byli vidět, jak pojedeme. My tady se Štěpkem, pamávejš, sedíme vzadu, protože největší borci vždycky sedí vzadu. Maki, ta je furt nafoukla. Ahoj, Maki. Já jsem tady usurpovaný. Tak, když to přežijem, tak někde na raftu. Tak jdeme vyzkoušet vodu, jo? Tak pojď, kamaráde, pojď, jo, ty seš ale kus. Right, you are the right side and you are left. Everybody is splash! Módní přehlídka v pevnosti kůže. I takto může vypadat drsný den motorkáře. A co už zbývá, jen se druhý den zabalit, rozloučit se s dětma a užívat si dalšího dobrodružství. A co nás příště čeká? Zatáčky a nádherné panoramata. Nádherné výhledy. Podívejte do té krásy. A nakonec hledání ubytování u Velké planiny. Dorazil jsem do dnešního cíle, jsem pod Velkou planinou. Velká planina, vám ukážu, je tamhle nahoře. Vydržte, je na co koukat.